Moj zadisko. Hotovo. Zakopl vlastní nohu normálně po cestě. Lepší remíza. Slyšela asi ne, jak jsi hlala. Slyšela, dobrá. Jsi dobrý, a to pojď! Sorry. No paráda. Tak skromně. Vyhrávám. Je dobrý, že? Jo! Promiň. Pardon. Akorát volat, takže panáka a pivu. Tam je gala, jestli chcete. Já vím, že chcete hrát s galou, tak říkáme tam galou, ale mám to chcete. Všechno nepůjde do vody, bojte. Thank you.
Pardon. Jak jsi spocený? Já?